Pan Stvěník si bere poslední instrukce od našeho ještěrka Cup týmu a za chvíli bude odstartována jeho jízda na repraku. Takže na dráze číslo 1 nám dojel pan Adamčík ve výborném čase 2 minuty 17 vteřin, ale bohužel byl tam jeden kužel a dva smutní pásu. Pravidla jsou pro všechny stejná. Ale přátelé, na to nezapomínejte, bezpečnostní pás je potřeba mít zakotý. To je jedna opravdu ze stěžejních věcí, na které chceme klást důraz. Prosíme pana Apače a pana Barabáše, ať přijdou k nám. Po celou dobu naší soutěže, protože vaše bezpečí je samozřejmě prioritou číslo jedna. Stojeník rozjel na retraku svoji druhou jízdu. Pozbuzujeme, přátelé. Potřebujeme vidět krásné časy. Připomínám, že tady na retraku to jsou časy, které berou dech 1 minuta 18 vteřin. Je zatím úplně ten nejlepší. A viděli jsme tady opravdu fantastické odvážné jízdy. Skončil svoji jízdu. Celkem dobrá, ne? Jo. A já se ptám, Ládi, s jakým časem? Takže pan Stojaník nám dojel výsledném čase 1 minuta 44 vteřin, takže velice slušný čas, děkujeme. Parádní, ano, 1.43, krásný, cokoliv pod 2 minuty.